ze své mobilní telefony a za žádných okolností se nesvedejte ze svých sedadel. Děkujeme a přejeme vám hezké zážitky. Byl jednou jeden bohatý muž a tomu onemocnila milovaná žena. A když cítila, že přichází konec, zavolala si k posteli svoji jedinou dcerušku. Dcerko, víš, něco na mě leze, když mi není 20. Ale slib mi, že zůstaneš dobrá a laskavá, pak přijď tobě a náš pán bude vždy stát a já se na tebe budu dívat s nebe. Ano, matko, slibuju vám to. Dcerka jí chodila každý den na hrob a u sedavě tam plakala. A byla stále tak dobrá a laskavá, jak by si to matička přála. Pak přišla zima a pokryla hrob sněhem jako bílým šátkem. A když jarní sluníčko stáhlo bílé sukno pryč, oženil se otec s jinou ženou. Nová matka přivedla do domu 3 dcery, které byly krásné jako bílý den, ale zlé jako černá noc. Jednoho krásného rána přišla maceše moudrá myšlenka. Proč by měla ta hloupá husa sedět u stolu s námi? Kdo chce jíst náš chleba, musí si ho nejdřív zasloužit. Podívejme na tu naši napoukanou dcerku, jak pak je vyšňořená. Buď děvečkou. Prosím tě, tohle by mi slušelo víc. Od toho dne měla dívka co dělat od časného rána do pozdního večera. Vstávala za kuropění, aby nanosila vodu, rozdělala oheň, uvařila a umyla nádobí. A kdyby měla dlouhou chvíli, tu měla svoje sestry, které ji zaměstnávaly všelijakými zlomyslnostmi, které je napadly. No kde je ta popelka? To snad není možný. Potřebujeme tady uklidnit. Dělej. Dělej podlaha. No šup. Konečně. To je duba. Večer, když byla prací unavena k samé smrti, nečekala na ní měkká postel, jako kdysi. Musela ulehnout do popela. A protože byla stále celá zaprášená a špinavá, brzy všichni její vlastní jméno zapomněli, a začal jí říkat... Popelko! Tomuhle říkáš uklizená podlaha? Dělej! Uklid to! No tak teď vůbec neumíš uklízet. Hele, pojď sem. Tady to takhle uklid. Tady to máš úplně špinavý. No, dotýkáš se mojí bosy. Dělej tamhle. Co to má bej? Šup! Popelko! Ty kudy Popelko, vodu! Dělej! Kudy chodíš tam, děláš špínu, dá se to vidět za sebou. Tuhle bych si představovala ještě jako dva odstíny světlejší, ale jinak myslím, že je to ale ne ideál. Tam, mě! Já myslím, že je krach. Ale hladí mi to k očím, že jo? Jo, to určitě. A k pleti taky docela. Ach jo, co se na trh. A v takovém zavedru. Ah, co byste si přáli, milé dcerky? Mně přivez krásné šaty. Mně perly a drahokamy. Já chci slyšelíčky zlaté vyšívané. A dělej, já hra to celý den. Šup. Aha, Popelko, proč je zase uklízíš? Co bys chtěla ty, mé dítě? Otče, první větvičku, která vám na zpáteční cestě zavadí o klobouk, to mi přineste. Dobře, Popelko. Popelko, táma to uklid. No to je teda doba. Pojď narovnat ten stůl. Vidíš, jak je to celý rozmotaný? Dělej, dělej! Rovnej to máme tady přehnutý. Máš tam koště. A zametej. Ale rychle. Ne, abys nám na tom koště ti uletěla, ty červenice. Tvoje moje babička je rychlejší. Jedu na koni! Jedu na koni! Ježišmarja! Jedu na koni! Jedu na koni! Ježišmarja! Uf, tato holko!
buď ticho, koni. Jdu na koni, jdu na koni, Ježišmarja. Je to, co jsi převal? Dělej, nemotej se tady! Prostě, to i já bych to uklidila líp. A to už je co říct. Pořád utírá a ta podlaha je pořád špinavá. Tady je to furt špinavý. To opravdu není možný tohleto. Nepůjdeš spát, dokud to tady celý nebude čistý. Takže tak nikdy. To se asi nevyzkouš, no. Konečně. Kde jsi to sakra koupil? Ne asi. U Číňanů. To je moje. Super nemožné. Ty mi to taky... Tomuhle říkáš třenejko? Vy to je nějaká lacina, já nevím ani co je. To je hrozný to. Popelko. Žen zase uklízí. Ach jo, to máš to, co jsi přála, dcerko. Děkuji vám, otče. Další koště, konečně! V tom čase se král té země rozhodl, že ožení syna. A tak po starodávném zvyku uspořádal ples, který měl trvat 3 dny. A pozval na něj všechny krásné dívky z celé říše, aby si syn mohl náležitě vybrat. Popelko! Jelej, Popelko! Učíš mi vlasy! Zavaž mi korzet! Vykartáčuj mi bodky! Ne, ne, já jsem královský král, tak to si nějak vypadal. Na zále! Macecho, prosím vás, vemte mě sebou! Ty, jdi si celá špinavá! Prosím, prosím vás! Ne, Popelko, ale když vybereš 2 mísy čočky, možná můžeš jít s náma. Tak vybírej. Jediná čočka tu nesmí zůstat. Tu Popelka vyběhla zadními dveřmi na zahradu a zvolala. Milí holoubkové, něžné hrdličky, ptáčkové spod klemby nebeské, pomozte mi přibírat. Špatná zrnka do hrnce, dobrá do misky. V tu chvíli přiletěly oknem 2 bílí holoubkové a snesly se do Popelky. Holoubkové podívali hlavičkami a začali zobat. A všechna dobrá zlička házela. Sotva uběhla jen hodina, byly ptáškové s tou prací hotovy a uletěli opět pryč. Tak co? Jak pak ti to jde? Mám skoro hotové. Jo, to vidím. Tady máš ještě jeden, na stole další. To vypadá, že asi nikam nepůjdeš. Teď už to mám. Ale stejně nikam nepůjdeš. Nemáš žádné šaty a neumíš tancovat. Byla bys jen k smíchu. Ale už jsem ti řekla, že nemáš žádné šaty a neumíš tancovat. Prosím. Ne, nikam. Popelka zůstala doma sama. A tak běžela k matčinu hrobu pod pískovým keřem a volala. Stromku, třepotej se a chvěj, do krásných šatů mě oblékej. A holoubek nelenil a hodil jí dolů krásně zdobené šaty. Princezny, princové a bohatí, vítám vás na královském bálu. Můj synu,
vašeho království tě představí Slovinu, sereme Brigittou, Griseldou a Natašou. Dál princeznu Julie z království ledu, princeznu Jasmínu ze slunečního království, princeznu Elizabeth z říše divů a princeznu Eleanor z šedné říše. Nech započne bál! A s kým budeš tančit ty? Taková nezdvořilost. Jsem kdo si? Tak bude tančit se mnou. So this is love. So this is what makes life. Už musím jít! Počkej, doprovodím tě. Musím jít! Temná noc. Je zas tak temná. Dobrý den, tak krásná dívka. Dobrý den, na plese. Viděl jsem, jak se vám... Viděl jsem, jak se vám tu schovala krásná dívka, se kterou jsem tančil na plese. Tady? Krásná dívka. Tady. No. To by to mohlo být. A přizání... To by mohla být Popelka. A přizání, ten mi už to není. Přísahám, urozeně, pane. Děkuji. Bohem. A byl tu druhý plesový den. Když se sestry s macechou odebrali na zámek, běžela Popelka k pískovému keři a zvolala. Stromku, třepotej se a chvěj, do krásných šatů mě oblékej. A on měl zase šaty. A ještě krásnější než včera. Tak nejde, stůj, tam byste se i ponečili! Nemůžete jít! Se...
třetího dne, když byli ostatní už na plese, běžela Popelka opět k matčinu hrobu a zvolala. Stromku, třepotej se a chvěj, do krásných šatů mě oblékej. A tyhle holkovy šaty, to vám byla nádhera. Královna, nebudeš chodit pěšky. Budeš bohatá, tak si ho necháš nahradit nějakým zlatým. No vidíš, jak to dobře. Princes, vidíte? Sedíme. Je tak krásná. Pokom asi, že jo? Princ posadil nevěstu na koně a jel s ní pryč. Ale cesta vedla kolem matčina hrobu, kde na lískovém kezi seděl holoubek a volal. Hleďte na ten zev, ze střevíčku kane krev. Střevíček jí malý byl, princ falešnici si vyvolil. Princi, já vám to vysvětlím. Ne, podvedli mě. Ne, to bude krásný pár, že jo? To nebyla ta pravá. Teď už zkusí střevíček tan mladší. Ale mami, neboj, najdeme ti jinýho šlechtice, neboj, jsem říkala, že budeš mít větší království a lepší peníze a všechno. Mami, a my se... Tak si tu patu uřízni. A to bude bolen. No a co, až budeš královna, tak si ji necháš nahradit třeba zlatou. A nebo diamantovou. To je jedno. Vidíte, taky sedí a ještě krásnější. Pokom asi, že jo? Princ jí posadil na koně a jeli pryč. Když jeli kolem hrobu, kde na lískovém keři seděl holoubek, ten volal. Hleďte na ten zjev, ze střevíčku kane krev. Střevíček jí malý byl, princ falešnici se vyvolil. Už zase mě podvedli. Princ, ne, prosím, prosím, pak ne. Tohle bude mít krásnější pár, že jo? Co se zase stalo? To také nebá ta pravá. Teď když zkoušíš, vyzkouší z třech řek ta nejmladší. Fajn. Já budu královna. No, princ, no, nejkrásnější. Pokom asi. Princ
posadil nevěstu na koně a jel s ní pryč. Ale cesta opět vedla kolem matčina hrobu, kde na lískovém kezi seděl holoubek a volal. Hleďte na penzie, ze střevíčku kane krev, střevíček jí malý byl, princ falešnice se vyvolil. Už zase mě podvedli. Tak to není princ, ani pravda. Cože už zase? To také nebyla ta pravda. Tak se vyzkouším já. Nemáte ještě jednu? Ne, já se vyzkouším. Nemáte ještě jednu? Ne. Dobrý. Nemáme, nevěřte mu. Ticho! Jen pomezem, že lep. Ne, dobře. Pomezem, malo popel. Ale to nemůže být vaší nevěstou. Jo, protože je skvělé, je strašně špinavá. Ticho! Přivejte mi! Ne! Ano, ano! Ne! Přivej ti! Kde je? Neřeknu! Kde je? Neřeknu! Tak si ji najdu! Když je bez hrdlí, aby se tady mě nestratil. Ale není to vaše popelka. Teda. Nejmi Není! Nejmi ten To, že má stejnou botu, neznamená, že je to ona. Jste být hysterická. Ať tam pomalu. Nikam nejdu. Hele, není to ona, vidíte to, nesedí to. To je má pravá nevěsta. Princ posadil popelku na koně a jel s ní pryč. Když jeli kolem lískového keře, tu ten bílý holoubek zaspíval. Hlejte na ten zje. Ve střevíčku žádná krev, střevíček její to byl, princ je správně vyhodil. Popelko, mohla když jsi ta princezna, nechceš, abych ti dělala složku? Ne, já budu lepší, já budu vážně lepší. Co ne, to? Ne, oni chtějí chtěj jen peníze, já to budu složku. Není, že? Je to pravda, falešnice nevděčné, hrajou si jen na dobré a myslí jenom na sebe. A
vy jste to hráli podle scénáru, nebo jste si tam něco vymysleli? Bylo to podle jakto pohádky bratří Grimmů, ale scénář jsme si k tomu vlastně udělali sami. A teďka jsme i improvizovali tak nějak. My jsme tam zaměnili jenom pár věd, pak jsme to improvizovali. Kdo vymyslel ty písničky nebo vybral? Koho to nebavilo nacvičovat? Tamhle Tadeáš je, on vůbec nenacvičoval. Ne. Furt někde seděl. Mariel taky, ale jenom se čas. Ne, ono je to bavilo určitě v srdci. Koho bavilo to nacvičování? Ne, s nima. Tak jako, já musím říct, koho by to nebavilo, když je to místo nějaké hodiny, protože má češtiny. Když ho s nima taky to nebavilo. Ale zrovna David byl ten, ta dcera. David? Tomáš. Já jsem si to vybral sám, já jsem chtěl být dcera, já jsem si chtěl vyzkoušet ženskou roli. Takže krásný, že jo? Ženský vnady. Proč jste si vymysleli pohádku Popelku? My jsme chtěli hlavně nějakou pohádku a pak jsme si nějak dobrali na tý Popelce. Dobrá. Kde jste zajedali kostýmy? Doma. Někde ve škole. To je moje. Jsme zničili koště. Stará pomůcka, už se nesmí používat. Co hrál Tomáš Šílek? Nevím. Ještě pro rodiče. Všem se nám to líbilo. Kolik jste zranili učitelů, jak jste vyhazovali ty střevice? Nikoho, ale to málem odnes špatně. Já bych ještě stejně jako u prvního divadla bych chtěla poděkovat panu Žaludovi a Honzovi Chlopeckýmu za to, že nám dělali skvělý zvukaře a... A ještě vám, že jste nás takhle hezky sledovali. Chceme se ještě zeptat, jestli někdo neviděl žloutenku. Dobrý.